No co ty to donese zase, Humpe? A odkaď to donese hlavně? Psi rozkousali další dva plišáky. A já po vás musím uklízet, vylumpové. Pozor, neukazuj tady prdel a kule na kameru. Tak přátelé, počkáme. CCL, zdravím tě. Zdravím tě, kámo. Počkáme, než vás sem pár přijde. No a půjdeme ku podivu. Půjdeme si nachystat brambory. A maso už mám naložený, mám tam kuřeci. Teďka jsem koupil v akci, bylo kilo a čtvrt, nebo skoro kilo a půl, nebo kolik. Tak jsem to vzal. A půjdeme si udělat brambory a blablabla. No a na tu hodinku, plus minus hodinku, uvidíme, jak to půjde, nepůjde. A jestli mi nezazvoní pracovní telefon nebo něco, tak pokecáme, probereme, cokoliv budete chtít, téma nechám na vás. Téma nechám, jaké budete chtít vy. No a to je vše. Já se přiznám, že jsem teda před chvilkou vstával, že jsem na chvilku zabral, ale teda za dnešek jsem toho naspal teda celkem málo. Vy, co koukáte na život, tak víte, že je 18 hodin 41 minut. A já jsem teda usnul nějak od 4, nějak do 6, jako od 16 hodin do 18:15, nebo tak nějak jsem usnul, ale zase v noci, jako na ráno jsem skoro vůbec nespal. Jsem naspal dneska asi 4 nebo já nevím kolik, 4 nebo 5 hodin, nevím přesně kolik. Ale to je z toho důvodu, přátelé, což je takový zajímavý, jak já už mám svoje tělo fakt jako naučený. A je to z toho důvodu, že já jsem byl vlastně tento týden jako takový marot, teďka už jsem v pohodě. Musím zaklepat, že teďka už jsem v pohodě. Ale vlastně naposled jsem cvičil, myslím, v sobotu. Jo, čili přesně před týdnem. A pak v neděli jsem měl volno a v pondělí se mi začalo jako dělat blbě a bolela mě hlava, hlavně teda břicho. A doteďka jsem necvičil a jak už jsem teďka v pohodě. Jiří, máš jednu možnost, jo, aby se schoval normálně. Jinak dostaneš zase pernaban. Já jsem tě odblokoval a nebudu se s tebou už mazlit, protože vím, že s tebou to nemá cenu. Takže buď piš normálně, slušně, nechovej se furt jak píča, a nebo zase dostaneš pernaban a bude klid. Každopádně, přátelé, abych to dořekl, a normálně já už jsem tak naučený, já vás pak všechny pozdravím a to, já jsem normálně tak naučený, že teďka, jak už jsem v pohodě a nejdu cvičit a nemám kdyby žádnou pohybovou aktivitu, tak já prostě nepotřebuju spát, protože nejsem unavený. Což jako na jednu stranu jako je jako známka toho, že jako se svým tělem fakt umím. Jo? A na druhou stranu, abych se rád kurva dlouho prospal, ty vole. Jo, prostě já, jako jo, že prostě mám, když jsem byl, mimochodem jsem byl nemocnej, tak jsem ty dva dny, co jsem byl fakt nemocnej, tak jsem je skoro oba dva prospal, úplně celý, mimochodem. Jo, což je jako známka punku, nebo fakt je to jako známka toho, že jsem byl jako, že fakt nemocnej, protože já jsem ty dva dny skoro úplně celý prospal. Já jsem jenom jako šel vyvenčit psy, zkusil jsem do sebe něco naházet, to by moc nešlo, moc jsem nejedl ty dva dny. A jinak jsem fakt jenom spal. Ale teďka, jak už jsem zdravý, ale jako ještě nechci nic uspěchat, nechci jít cvičit navíc, že do zimy a to. Ale, no co pak, popíšek. Tak jak necvičím, tak já prostě nepotřebuju pořádně spát. No velice zvláštní. Tak já vás jdu všechny pozdravit, přátelé, pojďte dát like a pokecáme o všem možná nemožném. Téma můžete nahodit sami. CCL, zdravím tě. Hele, herní stream, nevím, jestli to víte, CCL to ví, ale on byl dneska ráno právě. Byl dneska nějak od 8:30, nevím do kdy. A jestli bude herní stream, tak možná v noci. Možná, jo, uvidíme. Uvidíme. Nebudu slibovat, ale uvidíme. A však pokecáme si CCL. Fifinko, zdravím tě. Jaká značka telefonu je ten pracovní? Hele, vůbec nevím. Co to je? Blackview. Je to. Je to nějaký ten, že s ním můžeš hodit o zem, vole, a pochcat ho a takové věci. Nevím. Kubo, zdravím tě, kamaráde. Matěj, čau. Já Plešoun alias Luboš, taky tě, Lubo, zdravím. To tě maminka nenaučila hodiny, člověk se nemůže dokoukat ani na seriál. Aldo, já se omlouvám, ale prostě já jsem si řekl, že už je čas prostě ten stream zapnout. A tak se stalo. Omlouvám se, Aldo, ale klidně ten seriál běž dokoukat a jenom už nebudeme kamarádi. Jo, to je jediný. Každopádně, na co zkoukal?
dej mi nějaký tip. I když já dneska večer se chci podívat na nějaký horor a Netflix tam hodil nějaký, myslím, dva nový horory, tak se na jeden podívám, ještě uvidím, ale cítím, že mám jako tak nějak chuť na horor. Myslím si, že jo. Myslím si, že jo, že mám chuť na horor. Josef, Kájo, budeš zítra v 9 hodin ráno s nervama sledovat tu bandu nahoře, jestli uvolní opatření. Pepíku, OK, rozeberem tohle, protože určitě bychom to dneska rozebrali. Jestli se otevřou nebo neotevřou v pondělí fitka a další služby, mě se na to teďka poslední dny ptalo hodně, hodně lidí, nebo hodně, no, prostě jako napsal mi pár na Messengeru, na Instagramu a co si o tom myslím a tak dál. Hele, já to úplně zkrátím. Jestli se otevřou teď v pondělí, anebo třeba až za týden, mně je to fakt jedno. Já jenom chci a potřebuji prakticky, protože se chci chystat na soutěže od 1. ledna, tak jako bych byl fakt strašně rád, kdyby, ať už je otevřou a už je nechají otevřený. Jo. Když už je otevřou, ať je nechají otevřený. Ale jestli to bude teďka v pondělí, anebo to další, anebo až třeba teda tím pádem, až třeba ještě to další v pondělí, teda v polovině prosince, mně už to je jedno prostě. Jo, jako já teďka, jak se ty fitka otevřou, tak do nich konečně začnu chodit a do 1. ledna najedu jako stejně na trénink 1 plus 1, takový ten objemový, jo, a od 1. ledna pak tam budou hodně velký změny, hlavně v jídelníčku, ten trénink, styl tréninku, jako já mám furt plus minus podobnej, tu kostru obměňuju co měsíc, jo, ale furt jedu silový cviky a dopumpuju to a bla bla bla. A občas jako něco, občas nějaký z pyramidy, občas nějaký schazovačky, občas nějaký třeba jenom do dvojek, jo. A tak dál, prostě a tak dál, ale to už budu řešit, až to bude, jo. Ale říkám, jestli otevřou fitka v pondělí, jako teďka, tak super, jdu cvičit prostě, jo. Hneďka v pondělí asi houpru, nebo možná od úterý, nevím, jo, to je jedno, ale jak se otevřou, tak ten den nebo ten na to hurá do fitka, jo. Ale jestli to nebude tento týden, bude to až ten další. Tak prostě OK, tak ještě počkám, jo, půjdu cvičit tady ke kamarádovi, buď do Loštic nebo tady v Mohel, jo, to ještě nějak prostě docvičím a v pohodě. Za 14 dní, na hovno, ale počkám, jo. Od 1. ledna potřebuju prostě jít do přípravy, tam už to fitko fakt jako potřebuju, ale do té doby nechám to na těch hlavách, ať to fakt se stane tak, aby to byl poslední kurva lockdown a poslední zavření tady toho všeho. Jo, takže tak. Takže to k tomu, jo. Tak já si tě předplatím půlkou invalidního důchodu a už nebudeš být kamarád, jo. A už nebudeš být kamarád, jo. Ale to je to tak, už prostě mi půlka nestačí, ale chci celý. Jo, tvůj invalidní důchod. Takže dělej ty. Víš, co jsem chtěl říct? Něco na K. Dobře. Tak, Josef. Kájo, promiň, aby to lidem a podnikatelům řekli zítra a Bůh ví, kdy restaurace mají předobjednané jídlo, pití, lidé v kadeřnici a fitka, klienti, fakt takhle vláda je k pobavení. Josefe, jako to souhlasím, že je takový poměrně hodně nešťastný, jako to říct den předtím prostě. Jo? Třeba kdyby to bylo ve středu, a řekli, ve středu řekli, OK, od pondělka se to otvírá, tak v pohodě. Ale je fakt, že jako říct v nedělu, hele, tak v pondělí se to otevře, nebo asi neotevře, jako den předtím pro restaurace, je to na hovno. Protože ano, ti potřebují objednat, jo, prostě ano, tam ten management je trošičku jiný než ve fitkách, kde prakticky stačí říct, OK, tak otvíráme nebo něco. No, tady to je trošku horší. Jako Josefe to naprosto souhlasím, jo, v tomhle Josefe naprosto souhlasím. Dávám normální otázku, dobře, tak jde ještě jednou. Tome, zdravím tě a pozdrav Vladovi, ano, zdravíme všechny, i Vlada. Sakra Karle, nauč se aspoň číst, omlouvám se. Karlo, spal si vůbec, když byl tak brzo stream? Hele, v noci jako z rána na teď jsem spal nějaký necelý 2 hodinky a teďka jsem spal lehce přes 2 hodinky. No, možná 2 hodinky, jo. Takže nějaký 4,5 hodiny jsem asi spal. Ale jak říkám, to je prostě proto, protože já nejdu cvičit a já prostě nepotřebuji spat, protože nemám výdej energie. Tak jako fakt úplně, jo. Což je velice zvláštní. Přátelé, pojďte tam namrskat lajkosy a ještě jenom jedna taková informace a tip, takovej tip pro milovníky čtení.
Já jsem převčerejším dočetl Tajnou válku, což je poměrně známý a populární komiks od Marvelu. Tu novou, oni jsou dvě tajné války. Jedna je stará, myslím, ze 70. nebo z 80. let. A teďka jedna, nebo teďka, a jedna nová z roku, jestli 2006, nebo já nevím, to je jedno. Tak jsem dočetl Tajnou válku a musím se přiznat, že teda úplně extra pecka to není. Je to nádherně nakreslený. Je to, jenom v rychlosti je to o tom, že Nick Fury prostě řeší něco na tajňáka a povolá spoustu jako superhrdinu a něco se posere, bla, bla, bla. Ale nebylo to žád, jako úplně bez to za mě nebylo. Já bych tomu fakt dal tak jako 6 z 10, víc ne, člověče. No a řekl jsem si, co budu číst teďka. No a to je právě ten tip a jmenuje se to Volání, myslím. Ne, Kult Cthulhu se to jmenuje. Kult Cthulhu. A je to teďka novej komiks o Lovecraftovi samozřejmě. A zatím jsem teda přečetl jenom úvod, jenom začátek, prvních pár stran, ale vypadá to velice dobře. A kdo má rád Lovecrafta, tak je to povinnost. A kdo má rád takový ty záhadný, tajemný příběhy, hororový, tak to fakt doporučuju. Je to strašně zajímavě nakreslený, tak jako fakt, jako, že už jenom z toho, jak je to nakreslený, tak vám může běhat mráz po zádech. Bertiku, pojď sem, co tam máš? Dej mě to, co tady je? Ty jsi spolkl, ty pičo. Já dávám psům plišáky a oni jim vykoušou oči, čumáky a všechno. A Berti to podle mě teďka spolknul. No jak on to vysere, blbeček. Co to máš vždy? Dej mě to. Bertiku, vole. Že já vždycky, jak vidím, tak jim to seberu. On to sežral, ale myslíte si, že je takový... To sežral, blbeček. No teď se na něho podívejte. Co jsi to udělal, ty vole? No, seš zlej, zlobím se na tebe. Se nepůjdeš moc vysrat, nepůjde ti to tak, co bude vnívat, vole. Blbče. Blbec ten pes, to je hrozný. Ještě, že tě mám, ty troubo. Tak, takže to jenom k tomu typu na film. Co píšete? Tak ještě jednou, 5 kilo za spojení na sociálních sítích a litr za osobní setkání, jako vážně. Pokud myslíš Valhalu, tak ta je už jen ten základní, jako jenom ten základní, jo? Pokud někdo chce do Valhaly, tak je to základní, a jinak ano, jako vážně, já na tom vůbec nic teda špatného nevidím, jestli ty jo, je to v pořádku, Jiří, a to je vše. Tak už je nás tady, přátelé, 30, pojďte tam naházet lajkosy a já se za chvilku uchýlím vedle do kuchyně na brambory. Cicel píše, ano Jiří, vážně, co je povinný se s tebou střetnout, hňupe, aj keď chceš představ. On nic nemusí, len může, blbečku. Cicel, já bych se tady do tohohle s Jiřím jako nějak do křížku nepouštěl, protože víme všetci, že to nemá cenu, ale hele, je to z mé strany nějaký revanžování, jo? Kdokoliv si to předplatný, jakýkoliv, stát se členem naší YouTube komunity, dole pod videem je kolonka připojit se. Kdokoliv z vás se tam připojit může, ale nemusí. Je to dobrovolný. A když už se připojíte, tak já se budu velice rád nějak revanžovat. Jo? Je to prostě z mé strany jako něco, že kdo mě rád sleduje, kdo na mě rád kouká, tak mě prostě podpoří, hele, spousta lidí mě podpoří jenom tak, já, co mám teďka tady členy naší YouTube komunity, tak víc jak polovina třeba ve Valhale není. A prostě jo, když mi napsali, se řekl, hele, chceš do Valhaly nebo tak, řekli, ne, v pohodě, Carlos, já tě sleduju a dobrý. Jo, ale i přesto já jsem rád, když prostě někdo se členem stane a každému se jako snaží nějak revanžovat. Jo, kdo chce. Takže tak, já na tom vůbec nevidím nic špatného, ba naopak, vzhledem k tomu, jak to mají ostatní, tak si myslím, že tady tohle je jako super věc. Navíc, Bertiku, nech toho. Nech toho. Takže tak. Kájo, jak ty se díváš na tuhle skvělou vládu? Myslím to ironicky. Hele, nijak, já to prostě neřeším. Jo? Daná pravidla respektuji, akceptuji, protože prostě musím a nejsem rebel tady v tomhle, takže prostě tak, no. Jo, ty se Jiří neptal. Aha, tak to nebyla otázka. Tak já se omlouvám, že jsem odpověděl. Prej chudák je hladný Bertík. Ty vole, on žere furt. A hlavně já jim furt dávám pamlsky prostě a skandál. Nitramo, zdravím tě. Smutné, že Aleš i Filip jsou jediní inteligentní lidé v této komunitě. Jiří, jak říkám, pokud budeš prostě furt rejpat, tak zůstaneš pernaban. OK? Takže tak. Já jsem říkal poslední varování, tak teďka je to poslední
A to je všechno. Tak. Já se do této komunity neřadím, Matěj. A přitom seš s Vladem, ty vole, jeden z nejvěrnějších, popravdě. Ty vole, Jirko, už to nehul. Jiří, ale si tu velmi často, teď jsem to říkal. A to já jsem Jirku odbanoval, abyste pochopili, proto hnedka napsal. Pifmeister, čau Carlos, nemáš nějaký dobrý tip na film na Netflixu? Případně mi to tam všechno dá jedno brdo, jejich produkce. Hele, to není pravda, jejich produkce je super. A třeba zrovna jako jejich filmy Drahokam, perfektní, ty dva historické filmy, Outlaw King a Král, jsou peckový. Podívej se, teďka je tam novej šikácký tribunál, jestli jsi to neviděl, to není od Netflixu, je to asi nejlepší film tohoto roku, tak se podívej na ty. Chocička tady, no, Dejzinka. Pojď, moje holčička. A Černoušek, a Černoušek. Kalous, kámo, těším se na Cyberpunk úplně neskutečně se těším. Já ti jeden lumpik. Úplně neskutečně se těším. Kajo, co budeš mít dneska dobrého k večeři? Budu hádat losos a brambory. Skoro to trefil, bude to kuřecí a brambory. Když už jsme u toho, tak já to půjdu pomalu chystat, protože brambory se dělají v troubě a ty Ameriky se dělají přece jenom dlouho, takže to půjdeme nachystat. Co říkáte? A tady mám trošku bordel, já tady mám trošku bordel, ale to vy naštěstí nevidíte. Díky bohu. Mám zápisníček a zapisuji. Největšího tragéda si zapisují CCL. Jiří, máš 5 minut a jak říkám, pak dostaneš perna. Jo? A navíc, hele, tady to nikoho nezajímá. Musíš jít někam jinam, kde jako je to náplň toho live streamu. Jo? Tady ne, Jiříku. Chápeš, Jiří, tady ne. Mimochodem, Jiří je takovej hrdina, že ještě doteďka, když jsem mu teda nabídl, že on chtěl se mnou videočet, abych viděl, jaký to není dítě. Facebook mu záhadně nejde, Instagram záhadně nemá, tak jsem řekl OK, tak WhatsApp, přes WhatsApp, jo, a to ještě doteďka se mi neozval, čili Jiří je takovej hrdina, že jenom píše, pičuje, pak řekne, jo, já tě uvidím, klidně dáme videočet, ať vidíš, jaký jsem dítě, a furt nic. Skoro jak strašpitli, přátelé. Skoro. Jak strašpitla. Dejzino, já tě vidím. Dejzino, ty, co tam děláš, ty jedna? Tak, ten Jiří je nějaký hater nebo co? Jiří je, Šimone, hrozný tragéd, prostě nějaký, no, co se nudí. Tak. Mimochodem, dneska ve 2:30 v noci zápas Tyson John? Kurva, jak se jmenuje ten druhý? Napište mi prosím vás někdo, jak se jmenuje ten druhý, ale těším se jak svině. Já jako malý děcko jsem si furt hrál na Tysona, prostě na boxera, a teď, přátelé, bude opět v ringu. Fakt se těším, fakt se těším. A ty vole, snad to nedopadne jak u Pavlinky. Joshua ne, to je blbec Joshua, vole. Jak on se jmenuje ten druhý? A ten druhý je taky jako legendární boxer. Nespomenu si. Tak, je nás tady, přátelé, 35 a jenom 10 lajků, pojďte to tam hodit. Jones, jo, Jones se jmenuje. Jo. Tak, Míšo, jestli večer budeme pařít, hele, nevím, ale jestli jo, tak až třeba kolem 23. hodiny, ale možná bychom mohli na chvilku to zapnout. Uvidíme, nebudu slibovat, už jsme hráli dneska ráno totiž. Jinak, jak se otevřou fitka, tak já uvidím, jak to se streama bude, ale pokusím se, aby to bylo takhle frekventované jako teď, což by snad mohlo. Ale přece jenom pak to budu mít o to víc ještě nabitější ze všem. Ale zase, jak se začnu připravovat na soutěže, tak jistě víte, že v té době nemůžu pořádně spát, takže jediné, co dělám, je, že cvičím, samozřejmě věnuju se psům, domácnosti, jídlo a tak dál a koukám na filmy nebo hraju, takže pak to snad bude lepší, ne, jako pak to snad bude stejně frekventovaný. Ale jako chápete, teďka třeba, protože je lockdown a tohle, a jako já jsem prakticky skoro furt zavřený doma, tak jako proto jsou ty streamy teďka tak dlouhý a tak častý, jo. Ale pokusím se to udržet. Uvidíme, jestli to, přátelé, půjde. Tak. Paroubek pary, americký brambory a kuřátko. Tak, víš, že ty DLCčka do Cyberpunku budou jako samostatné hry, nebo jak jsem to pochopil blbě ve Vortexu? Pochopil jsi to blbě, jako samostatná hra má být multiplayer, Dragone. DLCčka budou úplně asi stejný jako v Zaklínačovi trojce. Tak.
jsem četl, že se nemůžou knockoutovat. Lubo, jinak, oni jsou to exhibiční pravidla, jo? Takže jako správně by se neměli chtít zabít. Ale známe všetci Tysona a já si myslím, že po pár vteřinách prostě, fakt se těším, ale já jsem zvědavý, jak to bude probíhat. Fakt se těším, hrozně se těším, ty vole. Skoro jak Jones Junior, ano. Se těším skoro jak na Mikuláška, ty vole, své molu. Tak, Kájo, a jaké maso máš nejraději? Pro mě hovězí, to je bohužel drahé, takže kuřecí a vepřový. Josefe, já mám jako nejraději, pokud bereme i ryby, tak určitě lososa, a ten je ještě dražší než hovězí, ale lososa jim jako nejčastěji, a ten je chutná nejvíc. A pak ano, pak hovězí, krutá, já si žeru jakýkoliv maso, ale nejraději mám určitě lososa. Promiň za spam, ale ty DLCčka už jsem to nedočetl. Já jsem se stavil na záznam Lejna a ku podivu neukázal svůj obličej, tak to snad není ku podivu. Aby to nebylo zase o 2.30 a nakonec to půjde o 4.30. No, má to být na Nova Sport jedničce, že? Uvidíme. Vinetu, zdravím tě. A myslíš, že má Baba Jaga nějakou šanci a komu fandíš ty? Hele, já jsem fanoušek Carlose Vémoly, takže fandím jemu. A tak dál. Tyson je zpět, zápas nebo jenom show, pojede se podle speciálních pravidel. Ano, ty exibiční pravidla, o tom vím a nevěřím tomu, že to bude prostě, ale nějaký úplně jako nevím. Aby to nebylo jak v Rocky 4, třeba jo? I must break you, jo, nebo něco takového. Hele, uvidíme. Čau Karlo, cvičíš plank a jestli jo, kolik máš rekord? Zdravím tě, Marťo, a necvičím plank. Jo, necvičím. A hele, jako necvičím, ale nic proti tomu, ono to jako není špatný. Hej přátelé, já zas, abych tady ty brambory, ty vole, nechystal půl roka. Tak, ještě jednou tě zdravím, Peťo. Kajo, jaký máš národ, asi názor na alkohol? Vím, že ho nemusíš, ale myslím, že jedno pivko k jídlu neuškodí. Ne, to jako rozhodně ne. A mám neutrální názor k alkoholu, jako, ale chlastání se mi samozřejmě nelíbí. No. A dostane za ten zápas 10 míčů. Ty vole. A tak já si myslím, že zrovna Tyson zas až tolik peněz jako nepotřebuje, ale ty vole, 10 míčů. Hlavně, jako víte co, to bude prostě... No i když jako já nevím show, no, tak jako jak je ten... Co si budem povídat, přátelé, jak je ten... že jo, lockdown a v Americe mají taky velice zpřísněný pravidla. Tak jako Bůh ví, jak ten gala večer bude vypadat, no. Bůh ví, jak to bude celý vypadat. Ale to už se dozvíme za pár hodin. Jak to bude vypadat. Což o to. Ale těším se. Fakt se hrozně těším. A čumím, že to dává Nova Sport jednička, jo? Že to nedává ta Nova Sport dvojka, kterou si musíš ještě víc připlatit. Jo? Tak. Vojtěchu, zdravím tě. Viděl jsem Tyson v Progress o neskutečný bomby, on jako dřel jak kráva, jako to se musí nechat. Kájo, je tvrdý alkohol jenom když je nějaká oslava nebo tam, pak fakt v pohodě, pak buď Josef je úplně v cajku, no. Čekal jsem, že Tyson bude víc vysekanej. Hele, on zas jako boxer nemůže být úplně extra vysekanej, víš co? Jo, oni tam ti, hele, musíš si uvědomit, Lubo, že ti boxeři, jako jim se tam hodí, jako ten tuk navíc, jo. Oni nemůžou mít, jako rozumíš, třeba 10 nebo já nevím kolik, 12% tuku. Jim vůbec nevadí, když mají třeba 14-16% tuku, jo. Jako ten tuk má jako v tomhle sportu taky něco do sebe. Jo, takže on by byl sám proti sobě, kdyby byl úplně vyšlehaný na sračku, protože sice by to vypadalo dobře, ano, ale jako funkčnost by byla horší. Jo, on to jako prostě, on vypadá a trénoval tak, aby byl prostě zase ta vole smrtící mašina. Jo, úplně jednoduše. A ještě jako si on to, že mu je kolik? Mu je 54? Myslím, že 54, že?
Jak vypadá, ty vole, v 54 letech. To je úplně masakr. Tak, když jel jak v tréninku, tak toho lapaře málem zabil. Jako já jsem viděl ty videa všechno, bylo to brutální, no. Kájo, a co ty máš raději, pivko nebo víno nebo slivovici, když jsi z Moravy? Hele, ani jedno, ale když už, tak jako, nebo takhle, naposled jsem si dal Heinekena, když jsem jel na koncert Metallic. Kurva, mám nějaký, vole, sucho v krku, se musím napít. Takže to je naposled, co jsem měl jednu skleničku Heinekena, když jsem jel na koncert Metallica, přátelé. Jo? Tak to bylo, to byl můj alkohol. A to ještě mi to vnutil Pavel Sedlář. To by to ještě vnutil Sedloň, kámoš. Kaňour jeden. Jo, takže asi tak. No. Hnedka čtu, co píšete. Umíš muscle up? Počkej, to je vlajka nebo prosím tě, napiš mi to v češtině. Nemáš pocit, že jsi závislák na hrách? Sorry, ak to vadí otázka. Jsi si určitě nevadí a hele, teďka jak mám volno, tak hraju, jako takhle, já hraju prakticky jenom když streamuju, ale teďka chvilku jsem třeba hrál i mimo stream. A teďka jak mám volno kvůli lockdownu, tak hraju dejme tomu nějakých 5 hodin denně, 4-5 hodin denně, jo, hraju. Až budu mít otevřený fitka, budu cvičit, budu se připravovat další věci, tak jako já průměrně hraju... Ty vole, já průměrně hraju tak 2-3 hodky denně. Jo, já si myslím, že to není nic hroznýho. Ale každopádně, hele, i kdybych závislák byl, tak jako mi to nevadí prostě. Hele, já jsem nerd a nestydím se za to. Jo. Tak. Já level ve Valhale máš už kolem 90 a tam kolem 40, no a to hraju od začátku, že jo. Josefe, ano, já mám vlastně, ano, tady svoje tričko, přesně tak, kurva. Bohužel nevím, co je to muscle up, no, omlouvám se. Tomasino, zdravím tě a dělám Ameriky, klasika, co jiného. Jako hele, furt žijeme v době, kdy spousta lidí hraní her jako odsuzuje, ale jako já už rozhodně ne. Ostatně asi někteří víte, co mě sledujete delší dobu, že jo, Vlado, ty to víš určitě, že třeba já i podporuji e-sport, jo, že fakt já jsem jako zastánce klidně toho, aby prostě nějaký e-sport byl třeba klidně na olympiádě. Mně by to fakt nevadilo. Je to prostě postup dobou a tak jak tisíc let zpátky, vole, byly gladiátorský hry, pak takový a makový, tak prostě doba postupuje, pokračuje dál a mě by fakt nevadil e-sport na olympiádě. Samozřejmě jako v nějaké rozumné míře, jo, jen něco menšího, ale fakt by mi to nevadilo prostě, jo. Prostě proč ne? Prostě proč ne? Díky za odpověď, v pohodě, kámo. Schyt popas, nevím, jak to líp napsat. Hele, samozřejmě už vím, jo. A nikdy jsem to neskoušel, kámo, jo? Nikdy jsem to neskoušel, ale vzhledem k tomu, jakože teďka jsem v objemu, tak teďka asi ne. Ale v dietě si myslím, že by to neměl být problém. Možná i teďka by to nemusel být problém, fakt nevím. Fakt nevím. Ale vím, Matěj, jako co myslíš. Daj mi nažrat, neexistuje, Gabrieli, neexistuje. Kájo, a budeš je prodávat, nebo jsi to vyrobil pro sebe? Kájo, a budeš je prodávat, nebo jsi ho vyrobil pro sebe? Josefe, já nevím, co myslíš, o čem jsme se teďka bavili, co jsem si vyrobil pro sebe, kurva, se omlouvám. Ano, drtíč volume, už vím. A Aldo, ano, na Nova Sport jedničce bude, jo, to tričko, ano. Aldo, ano, na Nova Sport jedničce bude ten zápas a to tričko, ježiš, to jsme měli jednu akci, kde se jich udělalo kolik, kolem 15 a z toho myslím 12 se jako rozdalo, prodalo a 3 mi zůstaly. Tak, tričko, já se omlouvám, no jo, tričko, ano. Roy Jones 51, Tyson 54, neskuteční frajeři, naprosto s tebou souhlasím, Míšo. Přátelé, nás tady 50 a jenom 12 lajků, pojďte tam dát aspoň 20 lajkosů.
Ty vole, to jsou brambory jak... Tam se koupím brambory a tam jsou jako sami takový malinký potvory. Že já když tohle oloupu, tak z té brambory ty vole jako nic nezůstane. No, co se dá dělat? Válka je horší, však to znáte. Řekl jsem 20 lajků, jich 19, sakra. I tak ale děkuji, přátelé. 21 lajků, jste nejlepší, děkuji. Jste nejlepšejší. Tak. Hop, hop, hop. V pohodě. Kdy bude merch Brambory jsou pro chudý? Hele, jako já někdy bych to jako fakt udělal, ale jako nechci slibovat, no. Luba se ptá na dobrou otázku. Hele, top 3 hry v roce 2020, ale ještě ten Cyberpunk, co? Hele, přesně tak, za pár dní, už vlastně za 12 dní, že jo, vychází Cyberpunk a prostě uvidíme potom, jo. Uvidíme potom, ale jako hele, za mě nejlepší hra tohoto roku je úplně bezkonkurenčně The Last of Us 2, to věřím, že je snad všem jasný. Ale jako potom, člověče, asi jako ta Tsushima byla fakt strašně dobrá. Na druhou stranu, já vím, že možná teďka budu rouhat, ale mě třeba hrozně baví i ta Valhalla. Mě fakt Assassin's Creed Valhalla baví strašně moc, kamarádi. Jakože fakt, ale strašně moc mě baví. Kdo má to bude ještě horší? Protože Nolan v té si to rozhodně nezaslouží. No, jako uvidíme. Nolanův Tenet prostě jako není až tak dobrý. Je jako geniálně natočený. Ale je strašně, ten film je strašně chladný, takový úplně, já nevím, no. Hele, už jsem fit, už se necítím na blbě. Jinak, já se vrátím k alkoholu, já třeba nepiju a třeba už nekouřím a celkem pohodička. Tome, jako asi to je ta správnější cesta, na druhou stranu záleží jako jak, víš co, jestli si dáš třeba jednou za týden, jo, tady trošku vína a tak dále, tak je to v pohodě. A jestli jako každý týden zbyl o víkendech jako opilej, tak to už je samozřejmě špatně, no. Brambory jsou nejlepší do objemu i do diety. Ano, brambory, jako do objemu jich musíš sníst hodně, jo, skrz sacharidy, ale třeba v dietě, ale já i brambory furt, jako prakticky, no. Tak, a dole je kolonka připojit se a můžete dát podporu. Kájo, člověku, který pracoval rukama, to se cení a šel si za svým, já se omlouvám, tady píše jeden člověk, šel si za svým cílem a je to slušný člověk. Josefe, ani nevíš, kolik lidí teďka volem musel nasrat tím, co jsi napsal, každopádně díky, kámo. Matěj, bude recenze, jaká vyšla vlastně teďka poslední recenze? Ten Kevin Costner, že? A další recenze bude, já ještě mám jednu natočenou, teď nevím, co to je, ale recenze já bych chtěl plus minus jednou týdně, ty filmové recenze. Jo, takže určitě recenze budou. Recenze, přátelé, budou, to se vůbec, ale vůbec nemusíte bát, jo. Recenze budou. Tak, hned jdu číst dál. Čo taková malá bramburka pochcana, co s tím mám dělat, ty vole, to kurvání mezi prstama, vole, neudržím. Jako fakt budu tady krájet, vole, do rána, protože já jsem vždycky jako vybíral ty velký brambory a tam to šlo rychle, tady tíhle malí zmetci. Zmetku jeden. Tak, už zase ukazuješ tu blondýnu, nedávno se mi viděla Instagramu a ta je jak vyměněná, prsa udělaný a make-up jak na modelinku. Vůbec nevím, o kom mluvíš, kámo, ale dobře. Tak chlas, já třeba už jen kvůli profesi jsem nikdy nepil. No, protože řídíš, jasný, kámo, jasný. Valhalla Scout. 27 lajků a jenom 3 dislajky, jen tak dál. No tak to dál, Jiří, Vlado a ten třetí, nevím kdo. Nevím, no možná třeba samotný Lejno. Kájo, ale je to pravda a člověk jako si ty si úspěch zaslouží. Josefe, děkuji.
Úspěch, ať už si zasloužím nebo ne, tak úspěch se neodpouští. To je velice důležitá věc, co je potřeba si uvědomit. Nedej Bože, aby se ti dařilo. Nedej Bože, aby se sněl dobře. Ty vole. To si pak musí... Wow. To pak jako si to odskáčeš. Ale každopádně děkuju, děkuju. Tak, hop, hop. Ty jsi pěkně vyrýsovaný, no teďka nejsem, ty vole. Teďka, ty vole, jsem zalitej v objemu. No jako zalitej nejsem, žraný nejsem, ale teď jsem v objemu, ty vole. Už máš babu? Peťo, hele, a i kdybych měl, tak to neřeknu, jo, ale jako babu nemám, ale a i kdybych měl známost, a i kdybych měl, ty vole, nevím co, tak jako to neřeknu. Takže tak. Ale tím prosím vás, ale jako nechci říct, že bych to jako nějak tajil nebo něco. Jo, ono je jasný, že by to dřív nebo později něco třeba vyplulo na povrch nebo nevím, ale jako rozhodně se tím nějak extra jako nebudu chlubit nebo něco takového. Jo, prostě z toho už jsem vyrostl tady z tohohle. Ono jde o to, že celkově už jako hodně dlouhou dobu si spoustu věcí jakože soukromí chráním. Jo? A jako už já nevím, více jak 2 roky, fakt jako je tady třeba spoustu věcí, o kterých nevíte, o kterých třeba ví jenom pár, nebo třeba ve Valhalle o ničem vědí, o čem třeba lidi ostatní vůbec nevíte, jo, ale jako třeba je spousta věcí, které by mohly být pro vás, ale i pro hejtry zajímavý a prostě to vůbec nikdo neví, jo. A právě třeba vztah a tak dál a věci kolem jako bab a podobně, jako tam mám takovou hranici, jo, že mě až tak jako nevadí, něco třeba říct nebo tak, ale zase ne dopodrobná a hlavně ne konkrétně. Jo, takže tak. Ale opět tady k tomuto jsem jako musel dospět, no, jakože dojít k tomu. Jo, proč tomu tak je a proč to takhle mám nebo nemám. A to je život. Tak. Kájo, já třeba vůbec ryby nemusím, ale to se mi chutná. Hele, já jako jak který ryby, ale já už teďka fakt poslední dobou sežeru jakýkoliv maso. Ale třeba treska mě taky nějak extra nechutná, jaká bez chutí. Ale třeba skrz přípravu a všechno jako jím poměrně často. A třeba v dietě jím velice často. Protože nejdu duše na přípravu, no. Jestli, no nevím, jestli mít babu výhra. No, jak se to vezme, no. Jak se to vezme. Důvod, proč ne? Počkej, nevím, co myslíš, důvod, proč ne? Jo, důvod, proč jako neřeknu s tou babou a tak dál. Hele, tak jako nejsou to jako třeba jenom ti hejtři, protože ti pak by, vole, všechno zjišťovali a kde bydlí, proč bydlí a začali by psát, vole, jaký pičovi. To už tady taky bylo xkrát, jo. Ale prostě jako celkově je to soukromí, jo. A rozhodně jako ti hejtři jako jsou jeden z důvodů, ale jako zase ne ten hlavní. Jo, takže tak. Takže tak. Kájo, a hejtři, kteří jdou proti tobě, jsou buď sluníčkáři a vyčítají ti tvoje problémy a že jsi měl dluhy, ale já jsem neměl dluhy, počkej to, pozor, jsem neměl dluhy. A tak za prvé, to je tvoje věc přeci a nikomu do toho není. Jako jo, to jako netřeba řešit, ale pozor, já jsem jako v životě dluhy neměl, jo. Já jako jsem měl jako fitko, který jsem jako splácel vlastně na půl, jo, což ale vlastně ano, tohle se dá brát jako dluh, ale to se normálně doplatilo už před x lety a jako žádný dluhy teďka nemám, nic. Prostě, jako, já jsem nikdy jako nějak dluhy neměl. Nebo jako já nevím co. Jo, takže... Takže tak. Takže tlak. Tak. Ale je to pochopitelný, Tome. Ano, máš rech, nemusíš nám odhalovat všechno, soukromí si chrání. Přesně tak, Míšo, přesně tak. LP, psal jsem, kdy ukážeš, ne už, ale podle dalšího dotazu
S Peťou evidentně nejsi, já jsem tě tak rok moc nesledoval. S Peťou jsme v kontaktu popravdě a teďka jako řešíme pár věcí skrz jako biznis a tak dál, ale samozřejmě to už je dávno jako někde jinde a wow, přidělej bordel. A to už je jako minulost, ale jsme kamarádi a jak říkám, jo, teďka třeba, zrovna teďka jsme v kontaktu, ježíš, 3 dny zpátky nebo kdy, v úterý, ne v pondělí jsme se jako na chvíličku viděli, protože jsme se jako pozdravili to, ale jako teďka řešíme přes 20 pár věcí a jako se spolu za dobře. Přeji ti štěstí, díky moc. Vrátil bych se k Pétě, kdyby chtěla. Teď už to jako nejde, jo, asi tak ti to řeknu. A to už je, hele, to už je minulost, už co. Já jako jednu dobu se nad tím strašně bazíroval, ale už pár měsíců zpátky se to v tobě jak kdyby tak jako překlopí a už prostě jako seš v pohodě s tím, že je to minulost. Jo? Takže asi taky to řeknu, kámo. Kámo! Tak. Štěstí a zdraví. Díky, Peťo, i tobě a vám všem. Kájo, nemyslel jsem to ve zlým, jenže hejtrům do tvého soukromí nic není a je to tvoje věc. Hele, však v pohodě, úplně v pohodě, Josefe, a jako já to jenom poupravím, že jako ve výsledku nikomu do mýho soukromí nic není, nejenom hejtrům, ale ani fanouškům, ale já, jak říkám, já co chci, to ukážu, o čem se chci pobavit, to prostě o tom se pobavím, jo, a tak je to třeba brát a respektovat a akceptovat a jedno s druhým, jako víš co, úplně v pohodě, jo, takže tak, kámo. Víš co, to je, celkově tady tyhle věci jsou jako tím, že se prezentuješ na sociálních sítích, tak je to jak kdyby svým způsobem nějaká daň, jo? Já, protože jsem jako malinkatý youtuber na Instagram, jako Instagram ten mi frčí celkem, jo? Ale mám tam nějaký dosah a tak, ale to rozumíte, je to úplně pidí a nemůže se to ani s tisíciny srovnávat třeba tím, když máš celebrity a po těch jde bulvár a ti je všude sledují, všude fotijou ty vole a před barákem stojí auto a vybírají jim odpadkový koše a tak dále. Víš co, to je potom třeba už něco, co je jako fakt bullshit, co musí být hrozný, ale jako tohle já nemám, jo. Nebo jako já mám třeba teda Vlada a Jiřího, jako jo, kteří taky jako pečlivě sledují a píšou všem mým okolo, tady známým ty vole a neznámým prostě a píšou prostě lidem, jestli o mě něco nechcou říct a takový mrdy. Ale jako víš co, to je furt malá věc a hlavně jde o to, že tady to jako se dozví pak nějaká malá komunita a to je všechno. To vůbec nemá cenu prostě řešit něco takového. Fakt jako vůbec se nad tím jako pozastavovat nebo ty vole. Ale dřív jsem to řešil, dřív mě to štvalo. Jako to asi všetci víte, ale teďka ti píčo. Teďka, vole, vůbec, krbec. Tak. Nakonec začneš randit se sousedkou ze zhora. Kámo, to bych ho radši strčil do mixéru. A firmám píšou, proč mě podporují. Přesně tak, vydržte. Hej, co děláš? A už se sklidí, sakra. Jsem slyšel, jak nějaký pes skáče ze stolu a to nemám rád, aby se něco nestalo. Jo a přesně, a ještě hejtři píšou ty vole, normálně mě udávají ty vole všude možně a píšou ty vole firmám normálně, sponzorům píšou. Já škoda, že vám nemůžu ukázat jako ty konverzace, jak jsme se tam nasmáli ty vole, to je fakt škoda. Tak, ale to nechme bejt. Šimone, děkuju moc, kámo, děkuju moc za 10 kaček. Octagon 18 jsem viděl a jako byly tam pěkný zápasy, no. A ta komunita se alespoň zasněje, přesně tak. A však ani není co řešit, však nic nerobíš normálně a žiješ svůj život. Asi tak si jel. Myslíš, že by ti Vlado prohrábnul odpaďák, kdyby mohl? Aleši, nemyslím, já jsem s tím 100% přesvědčený. 100% jsem tím přesvědčený, že kdyby nebyl na Slovensku, tak ty vole, tak možná i pomejk psech sbírá hovna, ty vole, a bude je zkoumat, aby zjistil, jak kvalitní granule psům dávám. O tom jsem fakt jako ale přesvědčený. To je takovej blázen. A Vlado, já vím, že tady seš, tak klidně se obhajuj. Ale
To jako jo. Ale zase víš co, tohle je jako jeden extrém, jo? Tohle je jeden extrém a to zase jako... Válka je horší, přátelé. Musíme všetci uznat. Kájo, je fakt smutný, že když je člověk slušný jako ty, tak hejtři jdou proti tobě tím, že na tebe vytahují tvoje problémy. Fakt slušný člověk, to máš včera těžké. Ale říkám, jako, víš co, já se pod tím nějak už jako, já se nad tím jako nějak nepozastavuju nic, prostě mě jako fakt je to jako boost, jako víš co. Šimon, ještě jednou díky. Měl jsi někdy na streamu nebo kdekoliv jinde nějaký koment, na který jsi se zamyslel a nemohl si dostat z hlavy? Ne. Rozhodně ne, poslední dobou, dřív mě prostě spousta věcí sralo, ale teďka ty vole vůbec. Už ani nejde prostě nějaký koment nebo tak, aby tě nasral. To by pak bylo fakt jako špatně. Lidi, co jsou nespokojení sami se sebou, řeší tebe nebo někoho jiného? Už x let, že ty vole? Prečo toto? Prečo? Každopádně přátelé, já se pomalu blížím ke konci ty vole krajení brambor. Úspěšně. A já vám ještě chci povědět dneska jeden zajímavý příběh, celkem jako dobrý, celkem vtipný. Ale jako chci toho mít klid, ale proto neodcházejte od obrazovek, protože ještě se dneska zasnějem, tyjo. Ještě se dneska, přátelé, doopravdy zasnějem. Co mě nejvíc žere, třeba teďka, ale to není teďka, to už je nějakou dobu, tak řeším nějaké věci skrz bydlení, jo? Není to jako, není to nic, jako, že to je smrtelně důležité, když to nevíde, tak se nic neděje, ale teďka prostě řeším nějaké věci skrz vole bydlení a to je třeba fakt jako to, co přemýšlím, vrtá mi to hlavou, jo, tohle, tamto, jak to udělat, takovýhle blbostí, blablabla, jo? A to třeba jako já mám teďka v hlavě, jako ne teď, ale jo, že nad tím přemýšlím. A řeším to jako jo a s lidma a tohle, jako s lidma samozřejmě s danýma lidma z oboru, blablabla, jo, a jako, tak to je třeba věc, kterou já teďka jako řeším a co mi tak nějak leží v hlavě, ale díky bohu zase musím zaklepat, že to není jako nic, jako že když to nevíde, tak si nic neděje. Jo, takže, Maxi pes, tak, Tome, díky moc za donate, díky moc za 200 korun, kamaráde, a proto podpora, protože, jak bylo na minulým streamu řečeno, že mafia už brousí mačety na tebe, tak ať ochranka, no to je taky pravda, víš, to jsem úplně zapomněl, ty vole, na ochranku. Přesně tak, byl jsem na policii, přesně tak, a tam jako byla sranda, no. Kao, sleduji tě už od začátku na YouTube a na začátku jsi neměl hejty, nebo jo? Já jsem měl od doby Pstruha hodně hejtrů, víš co? Od toho, co jsme do sebe rili se Pstruhem, tak jako tam těch hejtrů bylo, v té době bylo o mnoho víc, o mnoho, prosím vás. To bylo 10x víc než teďka. No, CCL úplně, přesně to neřekl, ale poměrně podobně. Takhle, z velké části jsi to trefil, ale je tam jako spousta, no pár věcí jinak. Tak, poslední brambor. Kájo, bojím se, že jak teď si řekl bydlení, tak teď hejtři budou něco vytahovat. Tak jako nemají co vytahovat. Ty jako už dávno vytáhli ptáky a ona nebo, ale já si myslím, že nic jiného se vytahovat jako nedá, víš co? Nebo není co, prostě. Co ti mám povědět, příteli? Tak. Já už si dávám hodně dlouho pozor, co můžu říct, co nemůžu, co říkám a co neříkám a tak dál. Tak, tohle odděláme.
jdeme si ty brambory pořádně nachystat. Tak. To ještě, jak říkám, to ještě netřeba vůbec řešit tady tohle. Bertík musel podle mě ten knoflík sežrat, nebo nevím. Uvidím v noci, no, až půjde kadit, když takhle. Že je ty troubo? Teďka tady na mě kouká, tady sedí a kouká na mě. No, ty lumpe. Zlobivec seš, půjdeš do guláše. Tak. Kořeníčko, s tím si fakt vždycky musíte dát záležet, protože prostě koření je velice důležitý. Zapneme troubu na 200 stupňů. Necelých. Tak, dáme pepř. A pak přečtu, co píšete. Tak, nebojíme se toho. Samozřejmě to jako úplně nepřeženeme. Ale dopřejeme tomu. Tak, teď tam dáme olej. Promícháme to a ještě tam dáme jedno koření na babiše, a nebo na babicu, a nebo možná na oba dva. Tak, ještě teďka si olej dopřávám, až budu v dietě, tak to tam dám, ty vole, pár kapek, aby se neřeklo, teď to tam vždycky naleju. Tak, teď to pořádně rozcuchtáme, ať se ten olej dostane na všechny brambory ze všech stran. Kurva, bych mohl dělat nějaký kulinářský pořad, ty vole. A nebo koulinářský pořad. Tak. Teďka přijde ta nejsložitější věc, přátelé. A to je ta, že to tam musím jako nějak poskládat, aby to na tom plechu bylo rozložené, jako chápete. Aby se to nepřekrývalo, že jo, protože pak by se to pořádně neupeklo. A to nechceš, chceš to mít krásně upečený. Ať pak v noci k Tysonovi, vole, se zakousneš do pořádných amerických bramborů, a ne do nějakého rozvařeného bullshitu, debilního, smrdutýho, .cz. Takže si to tady, jak Tetris, ty vole, rozházíme, jak čečník, tak hlup, hlup, hlup. To teďka chvíličku potrvá, tak mě ještě jednou omluvte. Hop, hop. A pak budu muset umýt nádobí, protože tady hrozný bordel. Prostě jsem flákač a nedělám nic. Kdybych dal aspoň těm králíkům. Já pak přečtu všechno, co píšete. Pište, pište. Já si to pak přečtu. Dobře, dobře. Už jsem za polovinou. Tak, jde na mě kýchnutí. Kurva. Ježišmarja. Dobrý. Zvládli jsme kýchanec. Zvěřivec. Takže. Tak pojď. Come on, baby. Like my fire. Ty vole. Já toho vždycky udělám víc. Víte, jako co? Ten plech jako je tak středně velký, nebo nevím. A já toho vždycky udělám víc. Pak do píči, vole, tady vymýšlím, jak to na ten plech poskládat. Že to prostě nejde, prostě to nejde, kurva. Ty vole. No, já myslím, že dobrý. Výborně, umyju si ruce, dokořením to. Dokouřením to.
Tak, na závěr dáme koření hranolky nebo americký brambory. Na čele máš hvězdu. Dneska nám tady domohelnice na náměstí dali stromek, pěkný, krásný, to se musí nechat. Fakt vypadá pěkně. Otevřeme troubu. Zasuneme. Ty vole, starý kuchař. Tak přátelé, co píšete? Takže... Tak, tady suplementy, ano. My jsme teď byli kupovat fakt luxusní brambory za 15 kg 150 korun. To je dobrá cena. No, Vladov jeho věku, nevím, na onany už to nevidím. No, to je asi pravda, ale to nechte bejt. A ta lednička, co tam máš, ta už tam byla, nebo jsi si ji koupil a jak je spolehlivá. Tady nic nebylo, kromě jako kuchyňské linky a tam ještě dvou skříní. Tak... Kajo, viděl jsi video, jak Landa a Matásek jedli ty pálivý papričky? Viděl, viděl. A mimochodem super rozhovor. Lukáši, zdravím tě. Seš normálně, na nic si nehraješ, respekt, děkuju. Zasuň, to je správně, ano. Mohl bys doprostřena s Bejrosem. Ty vole, no to by bylo. Kolik je tomu Vladovi a viděl jsi ho někdy? To je nějaký maďarský bača a je mu přes 50 a... Ale to neřešme Vlada. Nebo Vlada, napíš o sobě klidně ty sám, ale si to neřešme. To nechme Vlada Vladem. Tak. A já ještě v rychlosti, přátelé, umyju nádoby. A pak už půjdeme vedle a povím vám jeden, ty vole, jeden příběh ze záhrobí. To trošku napiju. A dám pesanou vodu, protože vidím, že už jí dochází. Ah, dobrý. Tak. Jste mě ještě neviděli, co? Umývat nádoby. Jirko. Já jsem si tady vlastně původně chtěl koupit myčku, ale já jsem říkal, ty vole, jako já tady mám vždycky prostě dva talíře, jo? Jak se tomu říká, ale... Dva talíře, dvě vidličky, ty vole, nůž, jeden shaker. Prostě mi by se to absolutně nevyplatilo, ta myčka. Jako, prostě absolutně by se mi nevyplatila. Tak jsem se na to vypadl. Ale no, chápete. Tak. Mimochodem vždycky, co dělám, takže si takhle hlavu opřu. Že jak mám hlavu těžkou a plnou... Těžkou a plnou vědomostí. Kurva, tady toho zase je. Jsem včera neumýval nádoby, no. Tak vypadá, když se flákám. A nedělám nic. To je jako s těstovým tady. Ahoj, Dejzinko. Ty jsi přišla se podívat na tatínka. Co, holčičko? Tak. Vidíte, ženský, jaký jsem kluk, ty vole, šikovnej. Kurva. Jako nový. Tak. Umějeme shakery. Protože shakery musíte umývat hned, jak tam necháte, nedej bože, když to ještě necháte zavřený. Po proteinu, tak ten shaker můžete rovnou jako vyhodit. Prostě fakt, ale to je úplně pak vrytí. Dobrý. Tak já vždycky mám kontrolu. Vždycky k tomu jako čuchnu, jestli je to v pořádku nebo ne.
Hele, já přemýšlím, že možná budu v pondělí volat doktorovi a já uvidím, co mi řekne, jestli jako mě pošle na testy, na covidáka nebo ne, ale jako já jsem byl nemocný jako 2 dny, víte co, jako mě fakt jako regulérně bylo špatně 2 dny, jo, a to ještě jako, že mě bolelo břicho, víte co, ale uvidím, co mi doktor řekne. Kurva, tam je to zažraný. A když mi doktor řekne, pane Benda, vy jste hurikán, tak jako budu muset jít. No. Tak. Tady to vůbec nejde, tady ta blbost. Tam asi budu muset propíchat větší díry. To se jenom zdá, že něco nejde tak, jak má. Jako nový. Zkusíme to silou. Jako chaňa s rylou. Tak. No, já myslím, že pomalu dobrý. Znamení tě. Tady moje korytko. Peťo, zdravím tě. Tak. No a půjdeme vedle a povím vám jeden příběh, přátelé. Zatím si nachystejte popcorn a Jirka Korn a nějaký pitíčko, Coca-Colu, Pepsinu, toto. Grilu, jedna část. Taky ještě po včerejšku, no. Včera jsem to odflákal a teď musím makat, no. Si přichystám dietní kolu. Já popravdě teďka jak jsem v objemu, tak jako já když už, tak si koupuju klasickou a tam jsou ty cukříky, vole, pořádný, kurva. Ale v dietě to bude, no. Coca-Cola Light a Pepsi, nebo Coca-Cola Zero a Pepsi Light. To jako jo, ale teďka ještě vši. A ještě, že mám tady ten OptiGrill, kde to jde sundávat. Ono se to fakt blbě umývá z těch vroubků. A ty vole, to kdyby nešlo sundávat, tak to by bylo hrozný. Takhle to sundáš, umíješ to prostě celý. Jo, pak se podíváš, ještě třeba vidím, že tady je ještě trošku bordel. Zaschlý maso, tady je trošku bordel, umiju to znova. Jo, a vidím, že je to v pohodě. Jo. Vrátím to tam, zacvaknu. Trošku to otřu, ať to tady nekapé. Vole. Na pána. A tuhle spodní stranu nechám chvilku odmočit. Pepiku, zdravím tě Pepku. Tuhle spodní stranu nechám trošku odmočit. Tak. No a půjdeme vedle, ještě na 10-15 minut pokecáme. My se tím budou dělat bramburky. Tak. Přátelé, já teď přečtu, co píšete, co jste psali, po dobu, co jsem umýval nádoby.
Tak. Fíjo, tady toho je. Tak. Vaříme s Karlosem prostřeno, něco. Prostřeno mě neláká, ne. Tak, Kajo, viděl jsi to video? To jsi, jo, tak to už jsem četl. Tak. Ano, to jsem četl. Tak. Myslíš, že zbavit se fitka bylo to nejlepší, co si letos mohl udělat? To musel být strašný závazek. Kdybych, ty vole, věděl, že je ten druhý lockdown, tak ani nepřemýšlím, že bych si ho nechal, ty vole. A jako, hele, teď už s postupem času, protože vím, jak se věci, o kterých jsem přemýšlel, jak se vyvíjí dál, tak prostě vím, že to byl dobrý krok, jo. Protože mám finančně teďka nějakou jistotu, finančně prostě vydělávám o něco víc, a tak dál, a tak dál, o tom jako víc to jako nechci rozebírat, takže prostě jako byl to prostě dobrý krok, jo. A hlavně mám víc volného času, prostě víc jsem doma, ty vole, jo. A jak říkám, a nejvíc super na téhle věci je jedna věc, a to je ta, že i kdyby bylo cokoliv všechno na hovno, tak mám jistotu nějakých peněz. Jako jo, jakože práce jako výjezdovka. A to prostě jsem předtím neměl. A to, že to mám teďka, co mi to platí sociální, zdravotní, blablabla, to je prostě... To si spousta lidí neuvědomuje, co jsou zaměstnanci, že prostě si nemusí sami platit sociální, zdravotní a takové věci. No, takže tak, no. Tak, máš aj umývačku Riadu? Omlouvám se, nerozumím. Já už píšem, na zdraví, jo, to. Potom, koho budeme pozerat, no přesně tak. Takový to, když Karlo chce ukázat ženské, že mé je nádobí a sledují tě jenom sami chlapí. Jako, no. A takhle je nás tady 50, no tak aspoň třeba dvě nějaký pěkný ženské tady mohly být, kurva. Ne, no, tak válka je horší, ty vole, ještě jsem neupravený, neučesaný, piči, no. To už lepší nebude, zas budu muset ke kadeřnici. Pes je Hermes Konrad z Futura. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Dnes už Zeman volá, aby uvolňování bylo pomalé, no. Takže fitka nehrozí v pondělí. Jak říkám, jestli to bude o týden později, je mi to jedno. Unboxing bude na Cyberpunk, protože mám kolektorku. Tak. Ale prdelinka. Kájo, a co si myslíš o tom Blanickém manifestu, to Holandy? Hele, v pohodě. Jo, myčku nádoby nemám. Běž dolů. Přátelé, asi už víte, že pár příběhů jsem vám jako řekl, pokud jde o... No, co je? Podívejte, jak on si to chce otočit, tu mou ruku. Jestli tam něco nemám, Bobík. Bo ne? No, vylumpiti. Tak běžte dolů, šupejte. Přátelé, já už jsem vám, že jo, pověděl pár příběhů, pokud jde o výjezdovky, co se dělo nebo nedělo. Já samozřejmě vám nemůžu říct nic konkrétního, ani přibližně, jako kam jsem jel, co se tam jako přímo dělo, aby si to kdokoliv s ničím nespojil, to prostě nemůžu. Jo, to mám prostě, to je prostě dáno přímo jako pravidly, zákonem. Piš. Jo, a tady těma věcma, čili já vám nemůžu říct konkrétně jako nějaký věci. Ale, co je úplně jednoduchý, tak to můžu trošičku poupravit a neříct nějaký nepodstatný věci, jako kam přímo jsem jel, jak se to tam jmenovalo, jo, k čemu by vám to bylo. A pak už vlastně jako třeba můžu říct právě, jako co jsem jak kdyby zažil. No a jako zažil jsem teďka fakt jako takovou asi nejzajímavější zatím věc ve výjezdovce, to dokonce takovou, že jsem musel jet i do Zábřeha na policii na vysvětlení, že vlastně tady máme dvě policie jako na okolí, nebo prostě, že jo, já co tady mám, tak je tady jako policie v Litovli, která má obrovský okruh, policie v Mohelnici, co má obrovský okruh, a policie v Zábřeze, co má obrovský okruh. Já jsem teda ještě v Zábřeze na policii v životě nebyl, tak to pro mě byla taková malá premiéra. No a co se teda dělo? Měl jsem vjezd v podvečer jeden den a už byla jako tma, že teďka se stmívá brzo. A já když jsem ten vjezd měl nějak kolem páté nebo po nějaké takové hodině, tak prostě, že už byla tma jak v říti.
Vědí sousedi ze Zora, že točíš na YouTube, by mohli přijít taky pokecat, hele, vůbec nevím a jako je mi to bůřt. Ale ty jedna prdelko. No, ale poslouchejte tady, přátelé. Měl jsem vjezd a měl jsem vjezd někam poprvé, do nějaké, jakože, na nějaké místo, kde jsem to jako neznal. A byla to prostě jakože nějaká, jak kdyby měla to být, jak kdyby jako nějaká fabrika na něco, jo? Jedno, jestli to jako bylo něco se dřevem, nebo něco s kovo, s něčím, nebo prostě, jo, to je jedno, ale jako měla to být nějaká fabrika. No, a jak jsem měl ten vjezd, Koupelno, zdravím tě, bohužel teda jdeš pozdě, ale akorát na začátek jako toho příběhu, takže poslouchej, Koupelnisko. Ticho, ty ale, a ty běž dolů, šupej, běž. No, a stalo se mi to, že jak jsem měl jako věc, tak chvilku na to, nebo pár vteřin na to, tady to je mimochodem druhý jako telefon, na který mi právě volají, jako jo, z dispečingu a tak dál. Nepotřebujete víc vědět. Tak jsem měl ten věc a najednou i jako telefon. Tak to zvednu, že představím se a oni, no, tam jako chlap, máte věc tam a tam, prosím vás, je tam neoprávněná osoba a máte ji vykázat. Máme vám tam zavolat policajty. A já jsem říkal, ne, já už jako jsem tady tohle už jsem dvakrát zažil a řekl jsem, jako asi ne, asi jako není potřeba, tak kdyby tam byl nějaký problém, tak já si ty policajty pak zavolám sám. A ten pán právě mi jako na to odpověděl, no tam jako co si bylo už dřív, tak já vám je tam zavolám. Říkám, jak chcete, je to na vás, jo, já jako volat sám od sebe nebudu, jestli chcete, vy OK. Sedl jsem do auta, jel jsem na to dané místo a jako bylo to fakt celkem daleko, jo, jako asi půl hodiny. Pepiku, zraňte, už se tě zdravím, Pepiku. Bylo to asi jako půl hodiny odsaď, jo, celkem daleko. A teď poslouchejte. Já tam přijedu a policajti nikde. Říkám, nevím, tak se půjdu podívat. No, a prostě já, když mám ten vjezd, tak ono je občas třeba jako lehce napsaný, co se má kontrolovat, nebo jakože co se děje, anebo mi právě zavolají. Jo, a tady mi zavolali a řekli, neoprávněná osoba je na tom daném místě a máte ji vykázat. No a v mým případě jako to měl být nějaký pán, jo? Takže přijel jsem na dané místo a to prostě byl jako takový objekt, jakože po pravé straně byl jak kdyby prostě hele, že to byl jako barák, jako rodinný dům a i jako nějaká fabrika. Jsem říkal, to je jako i zvláštní, OK. Vylezu a už vidím, že tam je jako nějaký pán a já jsem vylezl a jak byla tma, tak jsem jako vytáhl baterku, já tam mám tu brutální baterku, co svítí na 100 km daleko, vole, co normálně rentgen, když tím někomu zasvítíš do ksichtu, tak oslepne do konce života. A tak jsem samozřejmě jako svítil do země a viděl jsem, že tam jako vylezl nějaký chlap, já jsem vylezl z auta tu baterku, on svítil asi jako ten daný člověk mobilem nebo něčím, já jsem vylezl, řekl, že zdravím, Karel Benda, jsem jako z SBA Alarmy, blablabla, tady tohle, a jestli se může legitimovat. A on, no zdravím, nemůžu se legitimovat. A jako, co tady chceš? Říkám, jako ještě jednou říkám, že tak já jsem jako z vězdovky, dostal jsem jako tady hlášení tohle a že tady má být jako nějaká neoprávněná osoba a jako, že ju mám vykázat. A jestli jste to ví. A on něco odvětil, jako že co si, no já si, jo, jako já se ti nebudu jako, já se ti jako nebudu legitimovat, policajti tady už byli a padej ty zmrde. Mi řekl, takhle mi to řekl. On něco jako, jo, až policajti už tady byli, to je vyřešený, já se ti nebudu legitimovat a padej ty zmrde, mi řekl. Přátelé, já jsem k němu došel, jako já jsem k němu byl cestě, co tady tohle říkal. A teďka, abyste pochopili, co je na tom vtipnýho. Tady jako na levém ramení, jako byl, jako Kájuša, ty vole, jakože Kájuša, co je v práci a co se musí nějak chovat. Jo, prostě protože samozřejmě já jakože tam jsem, prostě já mám daná pravidla, jak se mám a nemám chovat, že jo, v práci. Takže tady na levém rameni byl jako Kájuša, jakože, a ten říkal, hele, jsi v práci, takže musíš zachovat jako nějaký slušný jednání, musíš mu dál vykat a prostě jako říct mu něco. A na pravém rameni jako je normální Kájuša, který prostě jako má v piči. A víte, strašně vtipný bylo to, že já jsem k němu došel, přátelé, a on mě byl tak posen a měl tak 70 kilo, jestli vůbec. Prostě to byl fakt jako malej člověk, jako skřítek.
Já, hele, ať už si myslíte, že jako to, jak vypadám nebo nevypadám na fotkách, ale prostě já jako fakt jsem velký a každý, kdo mě vidí ve videách, na fotkách a pak mě vidí naživo, tak vždycky řekne, ty vole, ty jsi naživo fakt o mnoho větší, jo. Prostě chápete, mám teďka nějakých tady 110, 112 kg, mám 184 cm, kameru sebou nemáme, schválně ty kamery nemáme, já to nebudu říkat proč, ale nemám. Mimochodem ano, jako já mám teleskop, pepřák, pouta, paralyzér a obušek, jo, ale já jsem si ani sebou vestu jako nebral v tomto případě. No a já jako jsem došel k němu a teď jak mi řekl, jo, nemám, nebudu se legitimovat a prostě padej ty zmrde. A jak už mi to říkal, já jsem k němu došel, tak prostě, jo, teď to bylo prostě. Holk, kdyby to byl jako nějaký chlap, co je aspoň třeba stejně vysoký jako já, nebo prostě já nevím. Ale jako říkám, já jsem k němu došel, on mi byl tak ponos, on mohl mě tak 170 cm. A on měl bundu zimní a i přes tu, nebo takovou, já nevím, a i přes tu byl takový úplně prostě výžle, úplně prostě hovinek on byl. A prostě se na mě dívá, padej ty zmrde na mě. Víš co, prostě. A teď teprve právě to levý rameno, ten hodnej Kája jako, buď v klidu, prostě seš v práci, nemůžeš nic. A Kája na pravým ramenu, no ty píčo, takovej šušeň, řekni mu ty skunku malej, vole, nebo pleskni, nebo nevím co. A úplně, jako, já jsem se fakt jako spíš tomu jako smál, jo, prosím vás, jako vůbec nic. A on to bral, on byl jako celkem agresivní. A já jsem mu říkal, prosím vás, můžeme se jako bavit normálně, já jsem tady jako v práci. A kdybych nemusel, tak semka nejedu, ale potřebuju to nějak vyřešit. A on však říkám, policajti tady byli, a tohle už je vyřešený a seš na mým pozemku, padej z toho pozemku a já jsem jako schválně stál že, a úplně a zase levý rameno. V klídečku třeba se ten pan uklidní a bude s ním jako rozumná řeč a pravý rameno. Tak zeptej se ho, nebo co mi uděláš, když neodejdu z toho pozemku, ty špunte, vole, jeden malej pochcany, vole, drzej, vole, jednu bych, ty vole, jo, prostě. A tak drsnej, ten skřítek na mě byl fakt jako drsnej. A on, že padej z mého pozemku, co tady vůbec děláš? A já úplně, prosím vás, můžete se uklidnit, tak já to potřebuji nějak vyřešit prostě. Já tady mám bohužel hlášení, že jste tady jako neprávem, že máte údajně soudní zákaz tady být, to mi ještě bylo řečeno, že máte soudní zákaz tady být a prostě mám vás vykázat. A on, to je můj barák, teď já tady bydlím, teď je to můj barák, říkám, já tady mám, jakože je to fabrika. Fabrika je tohle, tady je můj barák a to, a prostě jo, já tady bydlím a takový. Říkám, víte co, já zavolám znovu zpátky a nějak to vyřeším. A jak jsem otočil, padej z mého pozemku, vypadni, víš co, prostě takový pičus. Ach jo, prostě to je agresivní čivava, ty vole, úplně neskutečně. A já jsem byl jako úplně v klidu, prosím vás, jo. Tak jsem došel zpátky k autu, on tam jako tak stál na sraně, přešlapoval a pak šel zpátky do toho domu nebo něco, jo. Já jsem teda volal, a hej, ale to nejlepší teprve přijde, přátelé, jako. Tak jsem volal vlastně na dispečing, říkám, prosím vás, tady je takový a takový problém, bylo mi řečeno tohle a tamto, policajti tady údajně byli, pan se nepředstavil, ale počítám, že to je on, co mám dělat. A pan z dispečingu, dobře, tak já zavolám znovu na policii a vyčkejte, než policie znovu přijede a vyřešíte to, až tam bude znova policie. Říkám, dobře, no uchvatný, protože to je fakt štreka z toho Zábřeha. Takže jsem čekal asi půl hodiny, než policie znovu přijela, takže jsem byl v autě, čekal jsem půl hodiny. A jak říkám, já nemůžu říct, jako, kde to bylo, o co tam přesně šlo, ale jak jsem byl na tom policii na výslechu, tak jako vím, a bylo mi to řečeno už i trošku tam, že prostě pán tam má nějaký spory s někým, jakože prostě třeba s babou rozvod, jo, třeba, a prostě rozumíte, jo, a jsou tam nějaký takovýhle problémy. A jestli někdo někomu tam dělá něco na schvál, hele, já ve výsledku nevím, a hlavně mě ve výsledku je to prdel, já prostě mám práci, mě zazvoní tady, vole, telefon, a já mám dělat takovou a takovou činnost. A když je tam nějaký problém, zavolám na dispečing a vyřeším ho. Takže teďka jsem asi půl hodiny čekal v autě, než přijela znova policie. Tak, já přečtu, co píšete. Nebyl to lejnoš, taky je agresivní přes YouTube. No to bylo naživo, takže to kdyby byl lejnoš, tak by mi vykál a olizoval nohy nebo tak něco. Levé rameno v klidečku, dej mu paralyzérem na koule. No něco takového. Příště výjezd do Kauflandu a tam ten samej chlap jí doháje, tohle je můj barák, no já nevím, no.
Za minimální mzdu? Ne, za minimální to není. Tak, máš zážitky teda, já bych na to neměl nervy. Hele, to tady tohle já jsem v pohodě už jenom proto, že jsem dělal předtím x let vyhazovače a tak dál, takže jako tak. Pokračujeme dál, přátelé. A kdo nedal like, tak dejte like. A kdo není v naší YouTube komunitě a chtěl by být, tak se přidejte, uděláte mi tím radost. Tak, ale teďka poslouchejte, protože teprve to, čím jako já jsem byl šokován, tak jako to mě dostalo. Jako i mě to dostalo, přátelé. Přijela policie, a policie vždycky musí jezdit ve dvou lidech, že jo? Jo? Takže jako chápete. Fakt 8 hodin přesně. Přijela policie, vylezli dva policajti. Kdybys měl v autě lopatu, tak si ho tam mohl rovnou zahrabat. No, tam to asi nešlo, tam byl beton. A asfalt a pak není beton, a to je jedno. Vylezli policajti, já jsem se představil, ukázal jsem, že jo, průkaz, řekl jsem, o co jde, a oni. No, my to známe, my senka jezdíme jako často, tady jsou jako často problémy, problematika, bla, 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 bla. A já jsem řekl, prosím vás, tady jako pán má mít soudní zákaz a nemá tady bejt. A ten policajt, ale to je jeho barák a bydlí tady. Říkám, prosím vás, mě to takhle bylo řečeno a to potřebuji nějak řešit. A ten policajt, no tak mě ten soudní zákaz ukažte. A teďka zase, levý rameno. Carlos, buď v klidu, seš v práci, policajt očividně nemá svůj den. A pravý rameno. Jako policajta, jako ty jsi jako vymaštěnej v té palici, jako ty si myslíš, že já tady v autě, vole, vozím jako soudní zákazy, nebo to byla otázka, jako že jsi mě chtěl nasrat, nebo seš prostě jenom čurák jako policajt, nebo kdo seš, ty vole, jo? A to byl ten jeden policajt, tam byli dva, jeden mladší, jeden starší, no a ten starší tady, co se mnou bavil, to byl arrogantní čurák, jakože fakt, to řeknu úplně na rovinu. Prostě úplně, tak mi ten soudní zákaz ukažte na mě. A já úplně se zastavil. A jako já jsem fakt nevěděl, co mám odpovědět, tak jsem mu říkal, jako nezlobte se na mě, ale jako na ten soudní zákaz jako u sebe asi nemám, že jo. A on, no tak to tady potom řešíme. Říkám, prosím vás, já tady mám prostě, protože oni moc dobře vědí, jako jak fungují, prostě jak fungují jako výjezdovky, co dělají a tak dál. Jo. A vydržte chvíličku. Jako vám tady z toho samozřejmě nemůžu nic ukázat, ale jo, dobrý. Dobrý. A tak jsem tomu policajtovi řekl, prosím vás, tak jako já to potřebuji nějak vyřešit. Mně bylo řečeno, že má soudní zákaz a prostě pokud je to tedy pravda, tak jako já buď teda musím za vás dispečinkem, aby teda jste se spojili k ním, ale pak prostě ten pán jako ze zákona tady být nemůže. Prostě víte, co je to soudní zákaz, jsem řekl tomu policajtovi. A on, no ale to se stahuje tady a ne tady na tohle a tady tak. Říkám, dobře pane, jestli o tom jako víte víc než já, tak dobře, vydržte teda prosím vás chviličku, já se znovu zkontaktuji, ale jako jo, prostě, no ale ten policajt, já říkám, on je tady tou větou, jako nenasral, ale jako to fakt byla úplně regulérně, jako věta idiota, úplně vymaštěnýho idiota. On má soudní zákaz, tak mi ho ukažte. Prostě tohle, když ti řekne policajt, tak si jako řekneš, že já jsem vždycky byl jako na straně a vždycky budu na straně policajtu, jo. Ale pak si jako fakt uvědomíš, že někteří policajti jsou prostě hrozně šulíní a že je ta práce buď vůbec nebaví, buď je ta práce fakt jako, že vůbec nebaví, anebo tě chcou nasrat, jako, nebo já nevím prostě. Jo? A přitom ten druhý policajt byl úplně v pohodě. Zatím právě druhým policajtem jsem byl pak na vyslechu a ten prostě úplně v cajku, jo, mi všechno řekl, prostě tohle vysvětlil a úplně ty vole. No, takže jsem znovu volal, znovu jsem řešil co a jak, no a no to ne, to byl starý Polda, ten už prostě to, no, ten už jako tam byl. A nebyl jsem začenej policajtama. A takže jsem tedy, budu pokračovat, znovu volal, řekl jsem, jako jak daná situace probíhá a tak dál. No a policajti normálně tak nekecám prostě. Já když se nad tím zamyslím, tak to je stejně randál, vole. Víte totiž, co je mazec? Jak jsem tam s těma policajtama bavil, tak vyšel ten chlap. Ne, ale poslouchejte, tak vyšel ten chlap a on. Já se omlouvám, že jste zase tady, a tady ten člověk senka přijel a začal mě šikanovat a on mě tady šikanuje a on prostě jako chce, abych vypadl ze svého vlastního baráku a já prostě tam stojím mezi prostě já, policajtí a ten chlap a prostě poslouchám, že jsem ho ty vole šikanoval prostě, že jsem ho chtěl vyprat z baráku a jako je prostě a jenom tak jako jako, prosím vás, pánové, já jsem jako mu doteď vykal, chtěl jsem, aby se legitimoval a on jako v první větě mi řekl, že jsem zmrt a ať vypadnu a jako začal mi nadávat.
A teď prostě první, co tak vy přijedete, on vám tady vykládá, že jako já ho šikanuju, prostě. Hej, já přísahám, že si vůbec nic ani trošičku nenafukuju. Ani trošičku si nic nenafukuju. Já jsem tam stál, já si říkal, ty vole, jako tady seš fakt úplně za čuráka, úplně největšího, prostě pod sluncem. Ne? Tak prostě potom teda, co jsem teda znovu se dovolal, tak ten pán z dispečingu, prosím vás, tady je telefonní číslo na tu danou osobu, co jako ví o tom soudním zákazu, tak to předejte policii a oni se s ní domluví a uvidí. Hej, fakt nekecám, víte, co se stalo? Já jsem zavěsil telefon, šel jsem nad tím panem policajtem, on mi řekl, to mě nezajímá, jestli tady nic není, tak my jedeme. Dejte mi průkaz, já si vás zapíšu, říkám, OK, vy mi ho dejte taky, já si vás taky zapíšu. Tak jsme si navzájem přečetli, dočetli, a předali jsme si jako svoje služební čísla, že vlastně já mám služební číslo, že jo, policajti mají služební čísla, a policajti se zbalili a odjeli. Borec prostě zašel a já jsem tam zůstal sám, vole. Říkám, ty pičo, jako OK. Tak jsem znova volal na dispečing, říkám, prostě policajti odjeli, prostě jo, já se tady jemu zadržet. Já jsem jim předal to číslo, oni řekli, že to vůbec nezajímá a jeli dom. Prostě jeli na služebnu. A ten, no tak chvilku vydržte, já se to pokusím nějak jako vyřešit. No a abych to už zkrátil, tak to jako tedy potom dopadlo tak, že jsem tam asi čekal ještě 10 minut a pak mě teda odvolali. A pak mi ještě za chvilku jako znovu volali. Já teď přečtu, co píšete a pak vám řeknu, jak tady tohle jako probíhalo. Ale tohle, co jsem vám teďka pověděl, tak to byl vlastně jako, to byl ten jako zásah jako takovej. Prostě to je, a tím, když se zamyslíš, tak to je prdeli. Ach jo. Ale jako, prosím vás, já jsem to fakt bral jako s humorem prostě, protože se nedalo, vole. Volec mi řekl, že jsem zmrt, vole. Policajt, ať mu ukážu, vole, soudní zákaz, vole. Pak borec, že jsem mu vlastně šikanoval. Policajti jim tam něco řeknu, že to nezajímá, jedou dom, vole. To je mazec, ale jako, tohle fakt jako na pobavení. Tak mi ho ukažte, třeba myslel něco jiného. To mě nenapadlo, no. To by mohl přijít každý, že tam má soudní zákaz. Zavolal si policiu na agresivního a drzého muža a keď ti policia přijdu, tak jeden z nich je tak jistý jako ten muž. Lukáši, jako prakticky ano, a k tomu, že by mohl říct každý, že je tam soudní zákaz, tak rozhodně je to pravda. Na druhou stranu policie jakoby obzvlášť teda jako měla to právě jako ověřit, obzvlášť když má ty telefonní kontakty na to, a oni to neověřili, neřešili jako z toho důvodu, že jako už to tam znají a že už tam byli xkrát a tak dále, což je mimochodem nějaké jako podle mě pochybení, ale to je jedno, o tohle nejde. Tak takhle vypadá šikana, není to tak špatný. Jo, dá se to jako. Možná by to chtělo před sebe kameru na záznam nebo tak. Hele, pro jistotu nechtělo, jo, protože ta kamera se stokrát víc může obrátit proti tobě, než jako nějak kladně, nejzáporně, jo? Ano, Miloši. Po 10 minutách dostal Carlos povolení toho týpka zastřelit. Měl si říct, já nic nevím, já tady jen pracuju. A pak ve výsledku, jako to jsem řekl, no. Jeremy, dobrý večer, pane Carlos, to pevné nervy, obzvlášť v této divné době, mám pocit, že to zkouška, kolik toho vydržíte. Ne, hele, to bylo fakt úplně v pohodě z mé strany. Měl si říct, nekřičte na mě, moc mě to mrzí, hrozně to bolí. Koupil mu, nech tu pavlinku už konečně pro jednou, ty kujone. No, pak jsem tedy, výsledek byl velice pozitivní, skoro jak test na covid. Jak jsem měl přátelé domů, tak telefon, nebyl to, to byl chlap kolem, já nevím, kolem 45, 40, tak nějak, jo. Ale byl drsnej, ty zmrde na mě. No, a jak jsem jel domů, tak teda ještě z dispečingu jako mi bylo teda vysvětleno, že tam už jako bylo problém xkrát, jo, a že to asi teda jinak vyřešit nešlo a že ta daná osoba, jako co si tam jako postěžovávala a tak dál, takže chce jako přesnej
popis, když jsem tam přijel, co se dělo krok po kroku. Tak jsem jim to jako celý popsal, krok po kroku, co se dělo a co se nedělo. Neměl Audinu, nebo nevím o tom. Měl nějakýho Jeepa nebo něco. Nebo ne Jeepa, ale jako nějakýho takovýho, já nevím, co to bylo, to je jedno. Tak jsem to popsal, OK, zavěsil jsem telefon a volala mi zábřežská policie. Tak jsem to zvedl a tam. Pane Bena, my tady máme nějaký nesrovnalosti, bla, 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 říkám, no povídejte. Vy jste údajně měl, když jste tam přijel, říci, že ten pán vylezl ne jako ze svého domu, ale z té fabriky. A to jste měl údajně říci. A já, jo, ale kdo to říkal, jako takovou blbost. A no právě ta osoba, co si stěžovala. A já, no tak ta osoba, co si stěžovala, asi lhala, protože výjezdovka, to jsem říkal těm policajtům zábřeze, jo, do telefonu, výjezdovka funguje tak, že já jedu na dané místo, až když se tam něco děje. Já ty objekty nekontroluju. A až když se tam něco děje, tak já přijedu a poté samozřejmě jednám dál. Ale já jsem tam byl zavolán, že se tam tedy údajně něco děje. Takže za prvé, já jsem nemohl říct, že ten pán buchví odkaď lezl. Za druhé, jsem ten objekt neznal, takže já nevím, co je fabrika, co je dům, nebo co je cokoliv. A za třetí, já už když jsem tam prostě přijel, tak vy už dávno jste měli nějaký záznam a vy už jste tam přece odsaď odjížděli. A on, no, tak to asi musel být jako nějakej, jak on to řekl, šum v komunikaci, jo, tak to bylo nějaký nedopatření v komunikaci a já to tady jako řeknu, nebo jako zapíšu, že tedy vy jste toho pána vodníkať byli, jste jako neviděl, že jako nic takového, tak to je asi nedopatření. Já jsem si v duchu říkal, kurva, proč mi kvůli tady tomuhle volají, když oni tam byli a viděli, jako co dělám a nedělám. Mně to popravdě přišlo, že, a to se prosím vás třeba pletu, jo, ale jako, že si nějak chtěli kryt záda, jestli náhodou něco jako neudělali špatně, a chtěli se ke mně vypičovali, a když jsem jim něco řekl, že třeba teda mají zavolat dané osobě, zjistit si něco, tak jako jeli dom, že je to nezajímá. A pak najednou mi jako najednou volají, snažili se zjišťovat nějaké další věci a že byl nějaký jako šum v komunikaci, tak jsem prostě řekl, prosím vás, jo, to si vyřešte tam s něma, ne se mnou. Já prostě jsem pouze měl výjezd, přijel jsem tam, byli jsme tam spolu, odjel jsem 5 minut po vás. Tím to pro mě hasne. A oni ano, ano, dobře. Jo? No a druhý den, hádejte, co se stalo. Na druhý den. Tak, co píšete? A neměl plešku náhodou? Ne, ne. A byly ty testy těžký? Ne. Policie v akci? No Matěj, dá se říct. Policie nemůže nic ověřit, takhle to nefunguje. Vyhodit jen tak někoho z baráku není možné, když tam má věci. To by musela být exekuce. LP, ty si pleteš jednu jako velkou věc, on neměl ten člověk být vyhožený z baráku, ale z objektu, jakože třeba z fabriky, chápeš? Já tady nemůžu úplně přesně nic moc konkretizovat, jo? A tam šlo o to, že tam je jako fabrika i barák, prostě jak kdyby v jednom, to je ten problém, jo? Ale prostě soudní zákaz ten člověk na 100% má, jo? A ostatně nemůže jako někdo zavolat a říct, on má soudní zákaz a nemít ho, ty vole, by ten člověk měl pruser jak svině, jo? Ale jinak jako co píšeš je pravda, no? No, přátelé, co se stalo druhý den? No, asi už jako hádáte správně, volala mi policie z Zábřeha, že potřebuje, abych prostě došel na výslech. Já jsem říkal, nechci nikam, proč bych měl nikam jít? Oni, no víte, my tady máme nesrovnalosti s tím, jako s tím, kde jste byl. Jako včera tohle, říkám, no tak v pátek dřív nemůžu, bla, bla, bla. No, Carlos, proč nejezdíte ve dvou? Asi kvůli penězům, kámo. A hlavně víš co, jako v 98% jako jezdíš na planej poplach, jo? A jako hlavně já jsem tam nepotřeboval druhého člověka, jako kdyby mě ten skřítek napadl, ty vole, tak jako udělám, rozumíš, tak jako udělám, jo, a uklidním ho prostě, jako tam nešlo, jako že by bych chtěl na dodržky, že bych měl strach nebo něco, a to, že na mě někdo pičuje, na to už jsem dávno zvyklý. No, takže jsem včera, jako ano, ano, Jeremy, to, že svědek a tak dál, ano, to je druhá věc, na druhou stranu, já bych se stejně ani do žádného konfliktu, konfrontace nebo do něčeho takového nepletl. Prostě proč? Víš co, já bych to měl v paži. Byl jsem teda včera na výslechu na policii v Zábřeze a tam teda jsem měl popsat celou tu událost od začátku do konce a údajně právě, že jako já jsem měl říct, že ten pán vyšel jako z toho objektu, kde má zákaz a že prostě jako nevyšel z baráku. Jsem říkal, prosím vás,
ten pán jako zřejmě vyšel z baráku a tak dále, ale jako pochopte, že já jsem nevěděl, co je barák, co je fabrika, co je do prdele vole, pozemek a co není. A prostě já už jsem tam přijel, když už se ta událost stala půl hodiny předtím. Já jsem tam nebyl, když se to stalo, ale až potom. A potom ten pán vylezl z pravej dveří, což se teda potom zjistil, že to je ten barák, takže všechno v pohodě. A takhle jsem to vysvětloval jako těm policajtům, tomu policajtovi. A ten byl úplně v pohodě, jo? Ten byl úplně v pohodě, to byl mladý kluk. A no, no, to asi muselo dojít jako při hovoru nebo při tom kontaktu jako k nějakým, jako, že to jako bylo špatně nebo něco řečeno špatně a tak dál. Ale jako já tady tohle popravdě jako nechápu moc a je mi to jedno, jo, ale podle mě jako já si nejsem jistý, prostě proč se musel jít na výslech, když to, co se tam stalo, ti policajti tam byli. A já najednou musím být právě takový, jak jsem tam přijel, jo, co tohle, co jsem dělal, jak jsem se tam bavil, jo, až vlastně do toho konce. No a mimochodem teda jsem to celý odvyprávil, oni jako, že jo, v pohodě, a mimochodem teda ten pán musel být taky na výslechu a řekl, že byl s nervama v kýblu a že se mi omlouvá. Jo, ten pán, co mi řekl, že jsem zmrt, ať vypadnu. Tak jako, že měl nervy v kýblu a že vypadnu. Já jsem řekl, jako, že v pohodě, ať to jako neřeší, že mě to je úplně bůřt. A jako na jednu stranu jasně, jako já to chápu, ale prostě víte co, já už třeba nevím, jsem ten typ člověka, že když prostě někdo přijede nebo něco policie, tak já třeba jsem nikdy nebyl na policii hulvát nebo něco, protože oni, když na mě třeba tady sousedí nahoře zavolali policajty, no tak já jsem na ty policajty nepičoval, a co tady chcete a neotravujte mě a běžte. Ti policajti dělají pouze svou práci a oni byli zavoláni, oni to musí vyšetřit, jo. A prostě tak, jako, tak kdyby to bral každý, tak to měl brát ten chlap. Kdyby ten chlap, když já jsem tam přijel, jo, tak mi řekl, prosím vás, podívejte se, tady jsou takový a takový problémy, tady jde o tohle a o tohle. A v pár větách, ty vole, v minutě mi to vysvětlil, tak já řeknu, hele, OK, zavolám, vyřeším to. Jo. Ale jako víte co, já tam přijedu, on, já se nepředstavím, abych do prdele, ty zmrde. Nebo on neřekl do prdele, nebo on řekl, já se nepředstavím, jo, a něco a padej, ty zmrde, něco, a prostě, jo. A vím, že na konci půjde to ty zmrde, kdy jako jsem zbystřil, vole, takže pozor, agresivní čivava po mně jde. Jo, takže jako to k tomu, každopádně po tom výslechu, jako se to samozřejmě jako úplně uzavřelo. A vlastně bylo to poprvé, potom co jsem 4 měsíce v této práci, kdy jsem jako musel jít na policii. Třeba kolega, co je tady se mnou, ten už vlastně je skoro rok v této práci, ještě ani jednou nebyl na policii, tak má trošku větší štěstí, ale zase má neštěstí v jiných věcech teda. No a to je, přátelé, ta historka, což teda zatím byla fakt taková nejzajímavější věc, co se udála jako u mě ve výjezdovce. Ale jako celek to bylo fakt jako v pohodě, jo, nebylo to fakt jako nic, že ty vole, jo, a teď se něco stane nebo tak, ale celkově postup toho pána, postup policie, jo, hlavně teda z začátku, byl pro mě takovej, že jsem si zase řekl, jo, prostě ne, všetci policajti jsou v pohodě, někteří fakt buď nemají den, nebo je ta práce nebaví, nebo nevím co. No, takže tak, přátelé. Tak. Česko, běžte na výslech za šikanu Asie. Vy zabíjeli jste celou ulici, můžete se stavit na výslech, prosím. LB, v tom případě je chyba na straně té vaší agentury a zabezpečení toho objektu, když není možné prokázat, že tam byl, že byl tam, kde být neměl. LP, opět máš z poloviny pravdu, z poloviny ne. Tam jde o to, že jestli víš, jak funguje tato práce, tak když člověk třeba zadá, jo, třeba svůj dům a chce ho jako mít pod ochranou, jo, pod prostě tou agenturou a tak dál, tak tam zadává přesně ty informace. Ty informace si ta agentura přebere, zkontroluje, nafotí si to, všechny tady tyhle blbosti, a podle toho se jede. Je tam řečeno, když k tomu objektu já přijedu, tak vidím, co mám udělat, jak to mám udělat a blablabla, jo. A v tomto případě je na jednu stranu máš pravdu, že tam nebylo přesně řečeno, co a jak má být, co a jak kde je. Na druhou stranu si tohle právě měli pohlídat ti majitelé toho objektu. Oni sami se ve výsledku jako uvádějí do té prekérní situace. Jo, asi tak bych to řekl. Jo? Čili opět, jako z poloviny máš pravdu, ale z druhé půlky jako my už za to nemůžeme. Jo? Ať už jako na dispečingu, nebo já jako výjezdovka, protože já tam mám pevně řečený, co jak je a co jak není. A přesto nejede vlak. Jo?
Čili jako ty na to koukáš správně, ale jenom tam jsou ty další informace. Jo? Jinak jako nemůžu říct ani půl slova. Ne, bouchačku ne, bouchačku zbraň nemám. Já mám pouze, jak říkám, mám pouze obušek, teleskop, paralyzér, pepřák a pouta. Jo? Což je vlastně ta, já nevím, jak se tomu říká, jo? Ale zbraň ne. A čudné je, že hned na výslech, CZL ne hned teda, ale v pátek, jakože včera, a na výslech jsem musel jít z toho důvodu, že tam už jsou jako dlouhodobý problémy a tam asi jako ty lidi, co to, tak asi všechno řeší soudně a tak dál, čili jako z toho důvodu, víš, jako jinak bych na výslech nešel. Ale to už je irrelevantní, to už je jako vedlejší. Pro mě to jen byla prostě půl hodina jako zabitá, ale jako nic hroznýho. Nachyčku. Konec světa to nebyl. Že jo, ty jeden. Co ty zlobíš? Ale no, ty tatínkovi dal pusinku. No, přátelé, takže to k tomu. No a já si myslím, že už kecáme ty vole hodinu 40, že by to mohlo stačit. Je 20 hodin 21 minut a hele, možná, zdůrazňuji možná, třeba kolem té 23, spíš po 23 hodině, teda bychom mohli dát na chvilku ještě streamek. Uvidíme. Ten výslech byl prostě nutný, asi jo. Protože přece jenom já budu čekat do půl třetí na zápas Mikeyho Mikea, vole, na Iron Mikeyho, na Tysona. Takže možná ten streamek třeba kolem 23. hodiny bychom mohli dát, jo. Možná dřív, možná později ještě uvidím, ale jako nebudu slibovat, no. Asi bych tomu neříkal rovnou výslech, je to běžný postup. Tak jako LPčko, kdybych měl řešit jako takhle, nebo kdyby se takhle řešili všechny výjezdy, tak bych byl na policii pořád, jo. Já si myslím, že tohle byla výjimka právě z těch daných důvodů, kteří tam řešili oni mezi sebou, jo, takže jako asi tak. Ale to je jako všechno. Zápas má začít, nebo ten přenos na Nově má začít kolem 2 hodin, myslím, ve 2 hodiny 30 minut v noci, myslím, fakt si nejsem jistý. Jo, takže třeba jestli bychom dali třeba od 11 do 1 stream, nebo tak nějak, uvidíme. Jo? Možná ano, možná ne, nechci slibovat, uvidíme. Přátelé, díky moc, že jste koukali. Kdo ještě nedal like, tak dejte like. Pokud se vám tyto streamy líbí, tak se můžete přidat do naší YouTube komunity, to je samozřejmě dobrovolný. A když se přidáte, tak vy tím uděláte radost a také díky tomu můžeme častěji a déle streamovat. Takže tak. Na Nova Sport 1 bude Iron Mike. Mějte se pěkně a zase tady příště. Ahoj. Čau.